Karolina Beránková a Veronika Vlkovská, finalistky tady na halovém mistrovství České republiky v deblu, když porazili své soupeřky ve dvou setech v poměru 6-2, 7-5, tak začnu u vás, Veroniko, jak jste to viděla? Tak první set musím říct, že jsme hráli výborně, úplně to jsme opravdu, to bylo jednoznačně pro nás ten set, vyhráli jsme, myslím si, všechny noledy a opravdu jsme zahráli výborně. V druhém setu jsme potom prohrávali, ale potom jsme je na konci breakli a naštěstí jsme to už potom dohráli na svým servisu. No. Co vy, Karolino, jaké vaše hodnocení? Já si myslím, že první set jsme byli fakt lepší hráčky, druhý set už se to vyrovnalo, pořád jsme dotahovali, sice jsme se neprohráli porání ani jednou, ale pořád jsme prohrávali, ale potom jsme zahráli super dva poslední gemy a Verča strašný držák. No. Zmínili jste, že ten druhý set byl trošku vyrovnanější, tak co se tam změnilo teda? Tak já jsem tam potom nějak prostě toho setu nehrála úplně dobře, nebo jako zhoršil se můj výkon. A Kája mě podržela a potom se rozehrála a hráli jsme už potom obě dobře zase, takže ten konec už tam, ten poslední game byl 40-0 podle mě, no takže tam už to bylo naštěstí bez nervů. Kájo, vy tady kroutíte hlavou, tak jak jste viděli, jaký je to váš názor na to? Já mám strašná pesimistka, ale celý zápas výborně, prostě dobíhala tam věci jako neuvěřitelný. Když zkazila dva balonky snad za celý zápas, tak to jí jako naštvalo a potom jako neskazila balonky. Tak já neskazila nic, že ale to bylo horší než ona. Navzájem jsme se podrželi, tak to bylo dobrý. Postoupili jste do finále, tak jak tam vidíte šance? Velký. No, tak my máme, je to náš druhý turnaj spolu, na minulý jsme byli ve finále, tak doufáme, že teďka to bude ještě lepší. No. Tak jo, díky moc a gratuluju.